Modrá je Maje. Modrá je barva. Všechno, co umím. Máme krásnou zónu. Ty píčo. To tvoje zahled jsem. No, a už jsou nasraný, ty vole. Zvadneme vyhrát? Ty není ani vesta, ani batoh, ty vole. To mi na SR-ko tu je. Tak, dvojí kaos, to aspoň něco. Budu hrát brokovnici. Ty pičo. Self, hnedka vedle flera, vole. Nevím. Ale točí to k nám, ne? Nebo? Jo. Tak oni se budou chtít, nalutit, že jo? Tady zůstal. Tady skočil červená marka. Yes. Jo, tam je ten zelený. Jdem ho zabít? Má hovno, je tam jo. Sám. Jdem, jdu taky. Vypni to auto do piči. To tě slyší už, ty vole. Celou dobu tady nikdo nejezdí, vole, a pak když ten padne Boris, tak tady musíš jezdit. Akorát ten drop, no. Vidím ho. Tady je. Má jedno HPčko. Zadneš ho? No jo, my jsme došli pozdě. Já to měl vypočítaný. Něm pozrče. Je to možný, že Bacha tam, no. Co? A nebyl to tlumič. Teď je bere MK14. Ale nevidím, že by nikoho táhl. No jestli nebereš, já si vezmu. Berem. A počkej, teď okay. Bere jednoho, nebo dva. Dva na vrtulníku. Po mně. Ti říkám, že tam něco slyšel. Tak jsem mal jsem vestu, no. Trojkovou. Na chvíli. A oni jsou taky na close už. Oni tu, no. Jsou na tým kopci, obacha na žlute. Tak vydrž. Oni jsou už tu. Tady jsou. Ještě tě zvednem. Jede, máme čas. Musím brát nok a pak můžeme kupředu. To červené bylo. Někde tam je, no. Holiš tak jsou. U toho dropu byl jako, jo, u dropu je. U dropu na modrý. Viděl mě? Je nahitovaný, hodně u dropu je nahitovaný. Granáty hoši, perte to tam, co čekáte. Tady je další na červené. Michal, chod doprava. Dobrý granát. Je ve vodě. Jo, zvedám. Zvedej. Nejde. Klidu, zvedej! Kde má? Já ho vezmu, okay, no. Já ho vyndám. Hotovo. Já jdu zvedat rychle sem, ať to stihnu. Ale jestli to nestihnu.
Jsou před náma v tom kompandu, jsou. Zase. Zase tu? Jo, jsou před náma tady. Necháte mi moje věci na mojej kontrole? Yes. Zastal. Nevím, proč neumřel. Na modrý jsou. Jednoho jsem zatím viděl jenom. No, jsem zvedavý, kde to pojde. Kde ta zóna pojde. Odjíždí. Bude mít zónu 100 pro. Máme. Tam byl. Byl tam jenom jeden. Ale skakali tu zo mnou z letadla asi dvaja. Jenom, čekám, co tu máme. Ty boudičce jsou, myslíte? Nahoře tam se střídali do ty boudičky? Jo, jestli je tam to auto, tak jo. Je tam auto, no. No, tam je. Mrtvej. Mrtvej je. Boudička je mrtvej, insta. Jdu tam. Tady jsou typci, tady, červená marka. Jo. Za tím kamenem hned. Minimálně dva jsem viděl. Proč teď na To je jedno, musíme rozvány. Přebíhám pod ně, tady nejsou vidět už. Dostávají tam od těch možná. Oj. Doleva pak musíme. Přes vršek? Nevím no. Ta zóna proč ono to je. Co on nad náma tam jsme viděl. Budou někde tu, na červené. No, jsou tam. Počká, stoknu tamhle tohodle. Ještě volat. To. Já jim dám potom záhra tady těm. Tak, spolu. Ne, nepušujem, klidu. Jo, ještě jsem pěděl spolu. Říkaj, že zada. Teď se tam jdu podívat. Z dálky. Jsem se ze spodu. Ano, hej. Ze spodu, no. Já je nevidím tady ty prostě, jak jsou někdy nějaký dolině. Tady. Já mám tři smouky, budeme se pak někam přeběhnout. Tady k tomu šutru, tady na středu zóny. Já jdu hned. Já ti to kryjem. Ale to nevidím. Tak. Další ho mám. Je za zónou, už dobrý. Poslední tři jsou. Nesmí nok, jo? Poslední tři jsou. Prosím, ať mě nepřejede zóna. Vidím ho tam. Prsty, jo. Já nevím, jestli mají zónu, oni asi nemají zónu. Říkaj mi, že mi líže zóna. Oni asi nemají zónu tam. Stoj. Já stojím, v pohodě. Nemají tam, teraz určitě nemají zónu. Nice. Co děláte, kluci, ty nevím, můžete si dát smoky. Já jsem si ho hodil, jsem dokoliv, já se doplazím. Jsou dva proti nám. Yes. Pohodě. Plase. Plase. Smoukněte se ještě někdo, aby neměl mě nejenko. Počkej, stoj. Já se nepozidal. Stoj. Nemáme čas. Musí to někdo piknout, jestli nejdou. Michal Martin, musíte no. Bež já. Tu jsou. Žolta. Dobrý. Nice. A poslední, pojďme! Tady nahoře? Ale za stromem hoří.
jsem tam na tom šutryu. To bylo trápení dneska, vole. To bylo trápení dneska. GG, jdeme na víno, uá! 3 deci, naraz. 2 deci a pak 3 deci.